Dneska je hostina v bordelu. Se vždycky taková sdílela na těch videích. Já se strašně bála v noci. Myší. Ale spala, to je fakt. Myší. Potkanů a hrabošů. Vyprávěl jsem jí o mrtvolkách v nemocnici. A najednou usnula. Tamhle dole. Tam je senný. Tam vede silnice. Rozmlácený hotel. Tady bydlíme. Včera jsme měli party, trochu se to vymklo z rukou. Jsem pozval pár kamarádů. Trošku jsme se opili, no, tak budeme muset dneska uklízet. Tady ještě včera byla recepce a pracoval tady pán, mladý. Trošku jsme to tady jako to, no, trošku jsme se opili, zdrogovali se a řádili jsme. Co vám budu povídat? Teď je mi to opět líto. Takhle. Už nemáme ani jedny dveře. Vůbec teda nevím, kolik nás tady bylo, jako jo, ale vypadá to, že hafo. Tady. Ty vole, oni mi odnesli vybavení kuchyně. No. Teda Ivet. S Androu už nikdy nekalím, koukejte, tady nechala za bordel. A Carlos. Tyhle dva tady byli a my dva. A ty dva se ztratili, takže si myslím, že to byli oni. Že to tady takhle rozbil. No. Tak jdem jíst, pak si vezmu lopaty, košťata a jdem na to.